Je? Dobrý den, já vás vítám u dalšího videa. Dneska mám pro vás něco speciálního. Chcete to vidět? Že já se vás na něco vůbec ptám, vy to musíte vidět. Tyjo, co se to stalo? Viděli jste to? No tak nic, tak když už jsme v tom autě, tak se teda půjdem projet. Bailey, jsi připoutaný? Tak teda jedem. Doba, kdy se vyráběl tenhle vůz, už je někde jinde, ale podvozkově se mu nikdo nevyrovnal. Klikovou zadní nápravu se svěšenými rameny a torzně poddajnou příčkou tato víceprvková náprava zajistila perfektní jízdní vlastnosti, neboť kombinovala výhody dvojitých rychloběžníkových závěsů a věšených náprav. To auto je skvělé. Výborné pohodlné sedačky, skvělé jízdní vlastnosti. Na to, že to auto má 20 let, tak je neuvěřitelné. Asi si myslíte, že jsem blázen. Zčásti je to pravda. Co, Bailey, co myslíš? Tak to bude asi pravda. Ford Focus vyráběl 4 benzínové motorizace, ale pouze jednu jedinou naftovou. Díky bohu za to. Kvůli novému designu jeho předchůdci Fordu Escortu se musel změnit objem zavazadlevého prostoru z 380 na 350 litrů. Chtěl bych něco zkusit a vy budete u toho. Tak jsme tady. Tak jdeme zkusit, co se tam všechno vleze. Tak co jsem chtěl, tak to se tam vlezlo, takže já jsem spokojený, problém v tom nevidím. Tak už je čas a já se s váma loučím. Mějte se. Čau.